Ještě jednou vás všechny srdečně vítám a přeji vám, aby se vám vystoupení líbilo. Předávám slovo základní školy. Dobrý den, nevím jak vy, ale já už se moc těším na Štědrý den. A víš vůbec, kdy je? Ano, 24. prosince. A proč máme Štědrý den? Připomínáme si narození Ježíška. Všechny děti začátkem prosince počítají, za kolik dnů budou rozbalovat dárečky. To je pravda, pojďme je také spočítat. Čerti! Čerti, stateční a smělí, děláme svou práci, jak na peklu dnes. Moli si, tak hlavně domů patří, sobě věříme. My jsme čerti, extra čerti, čerti správně černí. Ve dne, v noci, v zimě, v létě svému peklu věrný. To máš pravdu. A chodívala dům od domu a kontrolovala, jestli už mají hospodínky uklizené. A v chalupách to voní. Líkočky, vánočky, to je práce pro kočky. Kočky mísí těsto pásky, rozvalí je na provázky. Pak se dali do pletení, něco zaplet, to nic není. Mezi krestovými provázky si však zapletli ocásky. Jak Vánoce upekli, nijak radši utekli. Vánoční cukroví, doma všechno krásně voní a babůně napoví, že Vánoce přicházejí a peče se cukroví. Všichni přitom pomáhají, voní cukrem, vanilkou. Dětem se pak večer snáší zvláštní sen nad postýlkou. Tam, kde jindy svítil měsíček, visí bílý vanilkový rohlíček. Hvězdičky jsou ze závorek, večernice z marcipánu, vítr vozí cukroví v oříškovém aeroplánu. Rybí Vánoce, na Vánoce kapr zpívá v potoce, přeje rybám šťastné svátky a veselé Vánoce. Zpívá okounům a snuhům, karásu
krabům, aby byli veselí. Ti, co byli nejhodnější, Ježíšek jim nadělí. Nadělí jim čistou vodu z rybníku i potoce, aby měli i ti kapři letos pěkné Vánoce. Štědrý den, hojdi štědrý večere, ty tajemný svátku, co te komu dobrého neseš na památku. Hospodáři štědrovku, na palmový stelušce, kohoutovi česneku, družce, ovocnému stromovi, otřece kosti a zlatousky na stěnu tomu, kdo se postí. Přišel nám bílý kůň, zalehl nám celý dvůr. Anděl Páně zlámal sáně, svatý Alvin dal je spravit, svatá Tereza dala železa, svatá Tereza dala železa, svatý Jakub dal je okup, svatý Job na něho, svatý Jan jezdil na nich sám. Než přijde sníh smedlivý,